There's no way for people to say. Prostě se to hrozně hejbe. Věcí je tam taky hodně, něco z toho může být jako minerály unášený. Jasně, že jako proudě, no. Pohybem, co tam mrskají ty jiný potvory. Nebo vzduchový kapky, taky. No, tady něco ještě teda, že jo, šlo tímhle směrem. Tady nic není. Kdyby to byly ten bílej život. Je to jako usklíčka, obavu. Takže je takovou úplně jako fakt příšernou příšeru. Už teda asi... Vlastně čím složitější taky, tak tím to vydrží. No, takže... Tady jsou... To je skvělý. Kde seš? Hop? Jo. Šel někam sami jako dopravy do levýho rohu. Ah, je suis allé.